co, Fuňo? Ty myslíš, že to auto přijede? Já nevím. Čeká. Už jede, Už jedou. Měli bychom si jít do města, pojď. Jo. Ahoj, Katko. Ahoj, děcka. Hele, není čas, dneska se mnou nejdete, protože se nevejdete, jo? A už jsme tam dávno měli být, takže je smůla, jo? Musíte pěšky. Počkej, my se tam prý nevlezeme. Cože? To není možné. No, tak schválně ano. Hle, Fuňo, my se tam skutečně nevlezeme. No vážně, tady úplně narváno. Co teď? No, co teď? Potřebujeme větší auto. No jistě. Na velikosti totiž záleží. Potřebujeme ho větší! To nic, Katko, tak jeď, no. My půjdeme zatím pěšky.